Oi, já se řekněme nejdřívějšího videa a že jsem tady jel takhle točit a jak jsem se zemlil, že já nejdřív spít uchází nám jeden skvělý youtuber americký Technobait. Já ho taky sledoval, to jsem se myslím, že dívá Dýma. Takže mě byl taky znám, protože jsem se párkrát neudíval, protože se strašně dost zase nedíval. A takže nám uchází druhý člověk. Skutkem, tak odešel. Ten nezemřel, ten už je. Ale Technobait nám přišel na věky. Bude teď vydat jako Rest in Peace. Píše do dokonalého Rest in Peace Technobait a já se to půjde dělat tady video. Už jsem tady video viděl a říkal jsem si, to ne. Zemřel. Člověk se kvěnou. Tak mladej. On se těch peněz nedožil. Ale jeho sestry to má jako dědictví. Takže. Takhle tu nemá to. Je to jako smutný. A ani dnešní zpráva bohužel nebude patřit mezi ty pozitivní. Jméno Technobait totiž v posledních hodinách zahltilo internet jako lavina. Jako jedna velká a především tragická lavina. Znali jste Technobaita, viděli jste jeho videa, nebo jste snad byli dokonce svědky rozkvětu jeho kariéry? Pokud ano, toto video je právě pro vás. Pohodlně se usaďte a poslechněte si příběh o Technobaitovi ještě jednou, naposledy. Poslechněte si příběh hvězdy, která odešla na věčnost. Není toho moc, co o Technobaitově osobním životě víme, neboť si své soukromí opravdu střežil. Něco málo však za rok jeho působení vyplavalo na povrch. Víme však, že se Alexander narodil 1. června roku 1999. A brzy poté se i se svojí rodinou přestěhoval do San Francisca ve státě. San Francisco. Chudák, Technobait. Ale tak mladej. A mi takový. Prostě. Jak jsem chtěl říct, jak je jako na starší vzod a prostě hrozný, mě takový má pomalu říct. Ale tak mladý. Nebo já. Ať je Kalifornie. Víme, že se jeho rodiče rozvedli a on sám žil se svým otcem, se kterým měl velmi dobrý vztah. Přestože kanál Technobait, kvůli kterému jste všichni tady, vznikl v roce 2013, tak Technobait, tedy spíše Alexander, působil na YouTube dávno předtím. Už v roce 2009, tedy v pouhých 10 letech, založil kanál Studio Lore, kam nahrával v té době klasické záznamy her. Přivážel tedy videa z Roboxu a později i Team Fortress 2. Postupně se mu podařilo nastřádat kolem 50 odběratelů. Teď mluví Technobait, jo? Aby se do toho žili. Je Technobait a kanál se jmenoval Studio Lore. A myslím, že jsem se i ten studioval něco, ale je taky z toho. Jo, to jsme dělali, Fortress 2 ani Roblox však není něco, pro co byste Technobaita znali. Nebo snad ano, jeho první Minecraftové video totiž s největší pravděpodobností nahrál na jiný kanál, na kanál Derpsko. O jehož původu kolí různé konspirace, neboť jeho aktivita skončila podezřele blízko data, kdy byl založen legendární kanál s ikonickým jménem Technobait, tedy 28. října 2013. On October 28th, 2013, the Technobait channel was created. Tohle je legenda. Je už tady jak dlouho. Nejakuji mu bavat. A když se spočíváte, kdy se narodil, a
Dokujeka je to... Alex zase nenápadné semínko své obrovské popularity. TechnoBlade rád ikonicky říkal, že založil svůj kanál rovnou s cílem dosáhnout úctyhodných 10 milionů odběratelů. A proto si vybral právě Minecraft. Dle jeho vlastních slov byl totiž Minecraft jediná hra, která měla potenciál k tomuto cíli dostat. I wanted to get 10 million subscribers. There was only one game that offered even a chance. The game that was taking YouTube over by storm, Minecraft. Zpočátku začínal na malých PvP frakčních serverech. Já si myslím, že TechnoBlade vydal, co tam ještě řekne, Vůňáč, ano, teď to vydal je od Vůňáče. On tady řekl, že to video, který jsem spatřil a tak jsem se na to dělal jako zásadně. Tak když tohle sedíte, tak se na to vy. Ano, tyhle, to je fakt, že pravda, ty. On vlastně zemře, ne, jako to jsem už taky říkal na začátku, nevím, už to musím říct, to se znova. TechnoBlade nám bude chybět. A doufám, že prostě tady to staví, co se vidí. I u toho Skouta, protože hej, Skoutka nám odešel. Požuji mě hodinu. Skout, dáven. Ne, zase. Já to udehuju, tady to tématu, ale Skoutka nám odešel jako první člověk. Ale říká, že nebude o Friends of Release, když budeš žádné pokračovat. Ale TechnoBlade je druhý člověk, který nám odešel na věky. Jo. Už je druhý člověk. A nevím, kdo byl třetí a kdo byl čtvrtý a kdo byl pátý. Já se taky počítám, kdo ty odchází, ale... To je škoda TechnoBlade. To jeho kariéra je zajímavá, ale... Postupně ten Minecraft začal upadávat. Kvůli tomu, že... Ale Fortnite, jo. Jenže TechnoBlade to zkusil a řekl... Tak tohle je na Minecraft. Minecraft, protože to je lepší než Fortnite, protože Fortnite začal, jo. A jak to bude, co teď učím, myslím, že Fortnite není můj styl, Minecraft je můj styl. A dotáhnu to až do Dream SMP. A teď, co jsem viděl reakce všech Dream SMP, ty hráči, streameři, kteří reagovali na TechnoBlade smrt. Chudák. Já jsem se že šíří ještě rok, ale on tom... Teda s tím schopnosti vždy dokázal zcela ovládnout, ale jak sám říkal, malé servery na 10 milionů nestačí. Rozhodl se proto připojit k jednomu z největších serverů, na kterých by mohl svůj talent zahájit. V Severní Americe se mu tak nabízal Mineplex, který byl ve své době největším serverem na světě, anebo o něco menším Hypixelem. Volba však byla jasná, neboť Mineplex tehdy spadal do zájmu dalšího velkého youtubera, který byl Captain Sparkless. TechnoBlade se ve svém speciálu za milion odběratelů později sám vyjádřil, že jednoduše nechtěl soupeřit o diváky s někým takovým. Zvlášť když v té době neměl téměř žádnou fanouškovskou základnu, která by ho v začátcích podpořila. První 300 odběratelů mu i přesto zabrali půl roku. Později však jeho kariéra začala postupně růst, a to hlavně díky minihrám, ve kterých se stavil proti top tier hráčům celého serveru. A díky svému skillu v PvP je hravě porazil. Tím si do zajista vydobil spoustu pozornosti a také celé 10 000 zhlédnutí. Sám si napomohl i tím, že si za peníze, které mu kanál vydělával, nakoupil reklamy, aby zajistil, že jeho Minecraft obličej uvidí každý fanoušek Minecraftu. Kromě toho mu ve vzrůstu pomohlo také zcela nový formát, který server Hypixel nabídl, Skywars, který posvedl celý server z prachu a vystřelil jeho popularitu ke hvězdám, zatímco Mindplex postupně upadal. TechnoBlade se tak zásadně smysl na popularitě nové minihry a začal tak svou kariéru. Během následujících 2 let si TechnoBlade vybojoval YouTube rank na Hypixelu. Získal stříbrné tlačítko za 100 000 odběratelů a do toho všeho ještě odmaturoval. Později však nalezl zlatý grál růstu odběratelů. TechnoBlade začal streamovat. Inspiroval se u tehdejšího velkého YouTubera Skippyho, kterému streamování přineslo ranec nových odběratelů.
Sám pak zhruba měsícku se streamoval okolo 5 hodin denně a zažil raketový růst odběratelů, především díky algoritmům, které aktivním tvůrcům ohromně napomáhaly. Není také divu, že v té době vydal Techno své tehdejší nejpopulárnější video. Video, ve kterém dohrál Minecraft na hardcore mod za pomocí volantu. Yes. We beat the game! Později se znovu svezl na vlně popularity a přeorientoval se na další novinku, na Bed Wars, které stejně jako předtím Skywars trhaly veškeré rekordy. Pak ale přišla těžká doba. V roce 2018 totiž začalo popularita Minecraftu klesat a oproti tomu rostlo Fortnite. Přestože se Techno pokoušel na Fortnite přejít, dle jeho slov mu to prostě nesedělo. A tak verně zůstal na potápějící se lodi jménem Minecraft. Čím více uploadoval videa, tím více přicházel o diváky. A tak začal postupně nahrávat jedno video měsíčně. Naštěstí pro něj pak začala éra skateboardů a speedrunů, po kterých následovalo připojení se na SMP a přišel na scénu doba Minecraftového politikaření a spiklenství, které doplňovaly turnaje velkých jmen, kde byl Technoblade vždy vítaným hostem a mohl taky nadále prokazovat své schopnosti v boji s diamantovými meči. Na začátku roku 2021 se pak internetem rozlehla kontroverze v souvislosti s jedním 4 roky starým tweetem, kde se Techno pokusil o vtip se jménem toho pána, ze kterého všichni dostávají čestný řád žlutého dolaru. Nastala pak dlouhá kauza odhalování rasismu u velkých tvůrců, mezi kterými měl být i Techno. Na druhé straně však rostla skupina složená z jeho fanoušků. Hashtag TechnoSupport, která si kladla za cíl očistit jeho jméno a uspěla. Nenávist však neskončila a zašla v jednom případě tak daleko, že neznámí uživatelé zveřejnili kompletní osobní údaje nejenom Techna, ale i celé jeho rodiny. Včetně jeho adresy a jmén jeho malých sestřiček. To je... To jsou hekři, ty se napořá... To jsou hekři, víte? To jsou lidi, kteří jsou úplně blbí a zveřejňujou... Jo, šerifáce, buď to je, v Techno mají to své i sešery, to je hrozně, co to jí udělali. Zabít, nechat jeho sekat, tyhle, baby lidi, tyhle, pitomí, tyhle. Techno mají, kdyby to vadí, když si zvěděte, jeho jméno, adresu a ještě jména jdou cest z té. To je hrozný. Měl se toho cítit a už vám je jako smutek, co se ten člověk musel zažít, ten Technoblade. Však upadl v zapomnění a navzdory vlně odporu Technoblade nikdy nepřestal růst. Pak ale přišla ta jedna zpráva, která otřásla světem Minecraftu. 27. srpna 2021, krátce poté, co dosáhl na 8 milionů odběratelů, mu doktoři diagnostikovali rakovinu. Na přelomu roku 2021 a 2022 dosáhl svých vytoužených 10 milionů odběratelů. A v lednu 2022 pustil obrovskou kampaň Minecrafters vs. Cancer, která pohnula světem. Zapojili si do ní desítky známých tváří a vybrali si neskutečné peníze. Pak ale téměř z ničeho nic přistáhl na Alexově kanále video, jeho poslední video. Tohle co viděl. Alexandr zemřel z noci z 30. června na 1. července 2022. A zprávu, kterou v tomto videu najdete, připravil pro všechny své fanoušky jen několik hodin předtím, než zemřel. Hello everyone, Technoblade here. If you're watching this, I am dead. So let's sit down and have one final chat. Alexandr zemřel 30. června 2022, jen několik hodin předtím, než jeho kanál dosáhl 11 milionů odběratelů. Mohl však v klidu odejít s tím, že inspiroval nejméně celou jednu generaci Minecraftových hráčů. Stal se významnou a nezapomenutelnou součástí své oblíbené hry. A hlavně si splnil sen. Sen, se kterou celou svou kariéru započal. Odpočívej v pokoji, Alexi. Techno never dies. If I had another 100 lives, I think I would choose to be Technoblade again every single time. Swimming through the happiest years of my life. And I hope you all go on to live long, prosperous, and happy lives. Because I love you guys. But that's all from me. Technoblade. Technoblade.
Technoblade out. Tak se nedělí, že prostě Technoblade nějakou jinou, ale zemřel v noci. Já mám říkal si kůži. To je to nás reaktor, že hej, umřel Agena. To je, jako, myslím si, myslím, že k zpěváci něco ještě takový jako legendární. A YouTubeři, to je legenda. Už mají prachy, vidějí si. A country. Country se nic nedělá. Nejsou legendární, ale jsou prostě jako pojí jako mimo. Ale Technoblade je legenda. Má našich srdcích. Rest in peace. Technoblade. F. Všichni určitou F. Chci vidět po týdenu jen poslední F-ka po Technoblade. Pokud to někdo uděláte, tak já s tím nemůžu nic dělat. Ale prosím, F. F určitou. Tohle mě docela jako zasáhlo. Do usíku, že prostě, umřel náš oblíbený tubel, legenda, Technoblade. A každý člověk, co se mi děje, tak když se do vydání Technoblade, tak ten je byl to fejková smrt, to není to fejk. Protože Technoblade to vydal před svojí smrtí. Před. Takže to je po smrtí vydal video. Pak jsem on to vydal, napsal tam jak se to jmenuje. A to, co jste viděli, že tam prostě je video, pak jsem přál. Noci. Že o tom se vydal. Chudák. A to už je druhý člověk, který už mám odcházit, tak já. Ty hodný odchází a ty zlý zůstává, jak to říkám moje. Že ty hodní lidi umírají a ty zlý tady ještě jsou. Takže chudák. Chudák Techno, jako už jsem to dělal u Hejovce, že byl, ne, u Kosmikovia, dálky, myslíš Bond, tak já jako, tak jako neznám, ale viděl, co se dá. Tak další se to trpěje Češi a já menší, protože to byl jejich kamarád, jo. S Dim SMP a i Dim a to je jako i Mr. Beast a tak jako tak ještě další streameři, co to bude do Dim SMP a nechtějí jenom to ani můj, že jako to vždycky se o tom říká, no. Jako tak to je se osmutný videa. To je všechno. Doufám, že další člověka neodejde. A doufám, že tu jsou dva lidi, které odešli. Kromě toho, že skoro ještě neodešel, ale zůstala furt velkou kravka o hodiny. Ale Techno by nám odešel, takže to jsou dva lidi, které odešli. Ne. Opočí pokoj, jak jsem... Tak kdyby to řekl, to mi opočí, vej. Pokoj. Alexander. Ale těch peněz nezžil.
živého dědictví a co jsou zvali. Vlastně jeho jen co zvali. Ne, jo, jenom ty zase by se vzali, myslím, že. Ty vole, ne, utíš od se těch peněz a jen to. Neužil, to je škoda. 10 a už když jsem si dělal na jeho kanál, tak tam bylo 12 milionů. Myslím si, že ještě nic jde. Ne, nevíde. Je. Dnes se říká, že je med, to ne, ale je prostě nějakou, jo. Kurát. Kdyby nebyl ta kuna, co stará, kdyby furt ještě žil Technovate. Ne, ale to musel ta kuna udělat co ani, že jo. Jak to mohu jenom chytit? Měl i roušky, ty jo. To jsem viděl, že potřebuji roušky. Tak já nevím, jestli to jako nějak chytil a dost mi se toho zůstalo. Jako jo, a hodil jsem si to nejsem cetina, už zjistil jí, že má jako jenom. Takže ne jako jenom pic, ale cokoliv jako jenom, ty vole ne. Já to asi ukončím. A ukončím a... Dá se zjistil teďka. Jo, teďka jsem zjistil, že prostě... Ne, Techno byt! Zemřel? Cože? I viděl jsem tam telefon, že tam někdo zpátří, já? O YouTube je o... Cože? Techno bejdeme tady. Určitě já jistě tu se Techno bejde. Kurhánko, jsem se soužil. Počty zí, lidi nemůžou zemřít a ty oni ty musíš je žít. Ne, oni ty si musí zůstávat a ty oni musí být. Ne, jako... Že už nejsou ty oni, ale jsou ty furt ty zlí lidi, kteří furt žijou a ty se... Ty hodně lidi umírají a ty se tady furt... Ty se ví, že tady ještě jsou. Ty hodně lidi tady ještě. Ne. Víte už, jak jsem teďka nerozený. A doba je mít jeho kanál. Doufám, že ten jeho kanál někdo bude mít. Ale teď tam bude trochu jako končit, že jo, ten svůj YouTube. Jdu mu asi, ne, jsem mu dál další a další prachy. A hlavně o den, o to zhrnutí. Díky, že hej, máš prachy za zhrnutí, ne? Ale to je takový baný za... Něco myslím, že to říkal jsem schválil, že prostě, ale za zemětí to není. Je to nic jiného. Ok, já to asi vypnám. Já se jde ještě to... Je to vaše smutný. Tak jako já je po sezónu. Tak jo, už jen jsou řeču, já to dělím čas. Tomorrow is...